Dneska se probudím v Brookhavenu a jsou všude Pokémoni, ale má to háček. Zaspal jsem a už dávno jsem si měl vybírat svého Pokémona. Zvládnu si sehnat vlastního Pokémona, vyhraju battle nad raketákama, chytím legendárního Pokémona a hlavně stanu se nejlepším trenérem Pokémonů. To všechno zjistíš v tomto díle. Stačí dokoukat až do konce a hlavně zandat lajčík, protože za 400 lajků bude pokračování. Užívej si intro. Who's that Pokémon? Jungle, ty jsi zaspal! Cože, mami, jak zaspal? Však máš jít na ty zkoušky, nebo co to je? Počkat, ne, já se mám vybírat ty Pokémony. Jungle, okamžitě dolů, já jsem ti tady někde přichystala tu snídaní. Mami, já to nestíhám, já nebudu ten nejlepší Pokémon trenér, ach jo. Neboj se, Jungle, tu svačinu budeš muset vynechat okamžitě, pojď auta, já tě vezmu. Ještě, že máš to auto, mami, ty máš dokonce to auto v pořádku, no tak to je paráda. Jo, Jungle, super, já teďka trošku vyjedu dopředu. Aaaa, Jungle. Mami, ty jsi říkala dopředu. No, já jsem si spletla dopředu a dozadu, no tak... Mami, to auto asi na hadry. Ne, Jungle, počkej, to já nějak... Já to nějak zkusím zvednout. Asi budeš muset běžet, já nic jiného tady jako sebou nemám. Mami, a co Artur? Jungle, já nevím, jak ti to mám říct, ale Artur umřel. Ty jsi ho nekrmil. Mami, proč? Proč se to stalo? No dobře, Jungle, já jsem ho prodala. Co? A proč je takhle lžeš teda? No tak já jsem se o něj nechtěla starat, on pořád tam kadil na tom balkóně a mě se to nechtělo uklízet, tak jsem ho... Já jsem ho dala do takové půjčovny, on se když tak dá zase vzít. Ach jo, dobře, mami, já vybíhám, OK, jdu na to, honem, jdeme na to. Ó, Junglesova máma, paráda. Junglesy, jdeš blbě. Co? Jdeš blbě. OK. Na druhou stranu, ne, ježišmarja, ty zde ještě nevyznáš Brookhavenu a tu jsi tady skrytých míst šampion. Jo, mami, jdu, ještě nejsem šampion, mami, ještě nejsem. No, já si jdu tady počilovat, grillovat. No, klasicky grillovat, OK, utíkám, co mi nohy stačí. OK, tady bude potřeba parkour, super, paráda, honem, spěchej. Mladíku! Ježiš, co to je? Mladíku! Ježišmarja, co to tady je? Dobrý den, pane. No zdorek, hele, nechci si tady koupit Pokémon kartičky. Pane, já strašně spěchám, omlouvám se. Počkej. No, pane, co potřebujete? Aspoň se na ně mrkni, však to je úplně výstavní, super výstavní kusy. Ach jo, no dobře, tyjo, to jsou parádní Pokémon legendárky dokonce některý, no tak to je super. Groudon, no to je, tyjo, to bych si hnedka koupil. Latias, cože? Tyjo, ne, počkat. To snad ne, vy tady máte malýho Mewtwo. Jo, já mám prostě všechno tady. To je paráda, hnedka bych to zahrál, kolik to stojí. No to se oni neptej, no to bys musel prodat svůj Jungle's House. No tak to vůbec. To by mě máma zabila! A co ta čepka? Tu dávám jenom trenérům Pokémon. Já jsem teďka adept na trenéra Pokémonu. Nešlapej mi po těch kartách. Pardon. Teďka nevím, jestli ti to vůbec mám dát. Prosím. No dobře. OK, Jungle's Ash. Pokémonů, trenér, jde na to. A já už zase nestíhám. Mějte se, pane, děkuju za tu čepku. No, co zaplatit? Já nemám žádný lové, mějte se, pane. Haló, já spěchám tady k doktoru Oukovi, haló. No tak doufám, že se nikdo nebude ptát. Jo, ta čepka je parádní, já jsem normálně fakt jak trenér Pokémonů. Profesore Ouku. No teda já nevím, co teda takový opozdilci mají být trenéři Pokémonu. Já se opravdu omlouvám, ale mám takovou čepku trenérskou, tak snad můžeme jít na to? No dobře, mám tu 3 pokebaly, tak zkus. Dobře, tak první, jestli si to dobře pamatuju, tak byl tam Pikachu, Charmander a Squirtle, takže... Zkusím, jestli v prostředním nebude Pikachu. Ten už je bohužel prázdnej, ten nepůjde. No sakra, takže mám asi po Pikachu. Dobře, tak já zkusím aspoň Squirtla teda, když už nic.
Squirtle bohužel taky, už vybrali, jdeš extrémně pozdě. No dobře, dobře, tak Charmander, však Charmander je rostomiloučkej, mám ho rád, na kdo ještě k tomu dělá oheň, má sílu ohně, je to paráda, dávám si Charmandra. Wahaha, ani Charmander bohužel už není. Počkat. Takže já nebudu trenér Pokémonu. Děláte si srandu, profesore Oku. Co teďka jako mám dělat? Mám jako přijít za mamkou a říct, že nebudu trenér Pokémonu, to nemyslíte vážně. Počkat. Dobře. Že seš to ty junglesy, tak hnedka tady za hřbitovem prodáváme pokebaly, takže si budeš moct schytnout nějakého vlastního Pokémona. Dobře, děkuji, mistře Oku, děkuji. Můžeš na mě prosím přestat čát, a když už tak jsem profesor, to je úplně co než mistr. Dobře, děkuji, mějte se, juhu. Takže tady mám ještě šanci být trenér Pokémonu, super, jdeme na to. Dobrý den. No dobrý den, chtělo by to teda nějaký super pokebaly, slyšel jsem, že už ty klasicky nefungujou. Mně bude stačit nějaký normální klidně, počkat. Tento jsem ještě neviděl. Co to je za pokebal? Tenhle pokebal je na silnější pokémony. No tak to je super, to si rozhodně beru. No já teda nevím, ještě by to chtělo nějaký červený, jo, když už seš u toho. Jako třeba tenhle? Jo, tenhle by ti mohl přinést dokonce štěstí, tenhle jsem si dlouho schovával, že si chytil vlastní pokémony, ale nikdy na to nedošlo, protože já nejsem trenér pokémonů. Pane, nebržte prosím, a co tamhle ty speciální, ještě tohle vypadá, jak kdyby to bylo pro Batmana. No, na to si myslím, že nemáš peníze, ale když mi domluvíš rande s tvojí jungle s mamkou, tak bychom se mohli domluvit. Tak se mějte, pane, děkuju, naschle. Počkej, rozmysli si to. Naschledanou, děkuju. Já mu dám s mamkou. Co tady teda... Oh, Eve, to je Eve. Cože? No to snad ne, to je Eve. Počkat, tiše, pomaličku, no to snad není normální. Tyjo, to je paráda. Pokémon, zkusím ho chytnout. Ahoj, Eve. Jak se máš? Takže teď si mám vybrat, buď to modrej nebo červený pokeball. OK, jdeme na to. Zkusím ji normálně chytnout. Fú, jdeme na to. Tak jo, pokebale. Jdeme na to. Hodně štěstí. Pokebale, leč! Yes, podařilo se mi chytnout Eve, jsem trenér Pokémonů, je to paráda, super, juhu, no tak to je super, dobrý, co tu máme dále, oh, to je Charmander, děláš si strandu, já tu mám Charmandra, no tak to je super, Oh, pozor, to je nějaký ohnivej ďáblík úplně, rozčarovaný. No jo, tak to bude super, ty už z ní úplně srší ten oheň. Počkej, v klídečku, uklidni se, bráško. Dobře, musím na něj takhle z boku trošku. Jdu na to. Pokebale, leď! Prosím, chytni ho. Tak to je paráda, už mám dva Pokémony, juhu, mám Charmandra a ještě Eve a dokonce Eve má super vývoje, to se může vyvinout na tři různé, to jsem zvědavý, když se o ní hezky budu starat, co z něho bude. Ale ne, to je Squirtle, počkat. Co budu dělat? Já ho budu muset asi zlikvidovat nějakým Pokémonem. Jakýho si vyberu? No moment. Eve, volím si tebe! OK, zaútoč na něj! Ježišmarja, to nějaký jeho vodní dělo, co to je? Squirtle. Eve, zaútoč! Juhu! Takže mám dalšího Pokémona, stačilo ho porazit a super, porazil jsem Squirtla a schytil jsem ho do Pokébalu, juhu, yes, já budu nejlepší trenér Pokémonu, už se na to těším, až tohle všechno řeknu mamce, super, no já si myslím, že bych měl jít dál, zatím mi to suprově jde, oh ne, raketáci, James, to je raketák, Jamesy? Jamesy, kde máš? Jesse,
No, Jessie se někde zatoulala, ale já tě vyzývám k souboji. Když vyhraju, vezmu ti všechny pokebaly. Počkat, jak to myslíš? Jak to myslíš, Jamesy, že mi vezmeš všechny pokebaly? Prosím, že se beru všechny pokémony, tohle je all in. Já samozřejmě sázím jednoho pokémona. To musím přijmout, protože jsem stejně šampion, takhle se stanu jako šampionem. Jo, ty mývalové jsou teda hloupí, to snad není možný. Dobře, tak bereš? Dobře, beru sázku. Když vyhraju, dáš mi svého pokémona a já, když prohraju, dám ti všechny svoje. Dobře, jdeme na to. Ha, to ještě nevíš, že jsem před chvilkou získal všechny ty tři. Dobře, vítám tě tady na aréně, Pokémon Arena. Doufám, že víš, jak to přesně funguje. No já doufám, že jo. Dobře. Takže teďka si budeš muset zvolit svýho Pokémona, já si zvolím svýho Pokémona a hodíme si mincí, kdo začne. Dobře, tak házej! Dobře, já jsem vyhrál, takže začínám. OK. Jdeme na to, zvol si taky svého Pokémona. Dobře, mám Charmandra, Squirtla, takže oheň, voda nebo Eve, co jsou listy. Je to super, mám takhle rozdílný Pokémony, ale já si asi zvolím Charmandra! Dobře, Charmandře, volím si tebe! Dobře, super. OK, mám Charmandra. Tak, co má on? Ale to ne. Co to je? Ježiši! Tak jo, zaútoč! Ježiš, Charmandře, dobrý. Ježiši, to byla pecka. Charmandře, zaútoč! Ohnivou smršť! Dobrý. Oheň na něj asi funguje. Ale ne, já nemám další pokémony. Počkat, on má jako jenom jednoho pokémona. Charmandře, zaútoč znova! Oh, ne, on uhnul a teďka zaútočí on. Ale ne, Charmandře, máme poslední životy. Charmandře, udělej ohnivou kouli! Jo, já jsem vyhrál, juhu! Takže Jamesy, víš, co máš mi dát. Jo, dobře, dávám ti, ale já jsem zlý rakeťák a mám jenom jednoho Pokémona. OK, díky. Tady máš ten Pokéball a ach jo, no, jsem trošku zklamaný, že jsi mě porazil. Juhu, to je paráda, takže já tady mám tedy yes. Super, no to je paráda, konečně dalšího Pokémona mám, juhu. Dobře, Jamesy, příště se uvidíme, příště si třeba vem nějakého silnějšího, uvidíme se dále, haha, juhu. Tyjo, mám strašnou radost, to je neskutečný, vyhrál jsem tady Pokémon Battle, jsem nejlepší trenér Pokémonů, juhu. Počkat. Co to tam je na té hoře? To vypadá jak Mňautu. To je Mňautu? To je legendární Pokémon. Vidím na vlastní oči legendárního Pokémona, jak běží po té hoře. To snad ne. Tak teďka si musím dát přísahu, že jednou získám všechny Pokémony. Všechny je chytím, všechny. A hlavně tady ty legendární. OK, musím se pochlubit mamce, který všechny Pokémony jsem chytil. No, mamka si myslím, že bude úplně ráda. Počkat, kde mám tu čepici? Ne, já jsem ztratil tu čepici. Ne, kde jsem ji nechal? Tyjo, počkat, no to snad ne. Ach jo, kam se teďka mám vrátit pro ní? Ne, pane bože, já jsem trouba. O, Arture! Nazdar, Arture, on se vrátil, on žije, ne, tyjo, super, no tak to jsem rád, takže máme teďka místo auta koně, no tak to třeba mamka vůbec nenapálí. Junglesy, ty už jsi doma. Mami, jak mi máš říkat? No dobře, trenére Junglesy. Přesně tak, mami, a proč tady ležíš, ježiši? No, džungli, já jsem si tady trošku naložila a odpočívám. Ale počkat, je sice světlo, ale myslím si, že džungli, mohl bys mi tam hodit jinou barvu. Ježišmarja, mami. Dobrý. To je příjemnější, to je hnedka lepší atmoška. Mohl bys okamžitě zapálit do té postele, protože ponocoval a pak se tím, že ti mistr Oak vynadal. Mami, je to profesor, on je vynadal, že je to prý mistr.
No, džungli, já si myslím, že když půjdeš spát, tak to asi nejvíc vyřešíme tady tohle všechno. Hoď mi tam zelenou. Mám ji fakt zelenou. Ne, fialovou. Dobře. Tak, to je studený, hoď mi tam zpátky, tak, tohle. No mami, já jdu teda spát, no, to, ach jo. A okamžitě, zapadni a zítra budeš stávat dřív, jestli chceš být nejlepší trenér Pokémonu, tak budeš muset brzo stávat a budeš makat, a ne takovýhle vyspávačky, pak se tím, že nemáš žádný Pokémony. Mami, to se teďka trošku podrž, já už mám Pokémony. Pochytal jsem jich hrozně moc, mám, jsem teďka už skoro jak trenér Pokémonu, jenom jsem ztratil trenérskou čepku, doufám, že ji najdu. Džungli, tak to jsem na tebe hrdá. Ale už zapal do té postele! No dobře, tak já jdu spát. Sice ještě světlo, za světla jít spát, to je hodně divný. Zkusím zasnout, jo, to by šlo. No nic. Doufám, že tady bude tak 4000 lajků, abych mohl asi užít další dílek. No já jdu spát. Počkat, ty si to viděl až do konce. Tak nezapomeň na ten lajčík a tady máš další dvě videa, bráško. A jestli jsi to už viděl, tak na to aspoň prosím tě klikni, ať mě trošku podpoříš. Zatím se mi je. Juhuhu.